Tak, já vás tady všechny vítám. Děkuji vám velice za hojnou účast. My jako pořadatelé se vám představíme. Já jsem Jirka Kotáb. A já jsem Míša Cahová. Tak, my vás tady vítáme. Přejeme vám pěkný dobrý den, tady 16. února. Takže, proč jsme vůbec tady? Silly Walk. Silly Walk znamená švihlá chůze, jak jistě všichni dobře víte. A proč zrovna Silly Walk a Znojmo? Chceme všem ve Znojmě ukázat, že i tak malé městečko, jako je Znojmo, dokáže reprezentovat náš odbor na ministerstvu, který reprezentuje ministerstvo švihlé chůze. My jako ministerstvo švihlé chůze dostáváme velice málo financí. Dostáváme jenom nějakého 0,5% HDP. A proč? Tady na národní obranu, policie a jiné rezorty, finance, všichni dostávají víc. Proč my, jako ministerstvo švihlé chůze, dostáváme tak málo? Proč vy zrovna? Ve větších městech to pochopili mnohem dřív. Tam už se stávkuje 5 let. Proto my, jako Znojmo, chceme ukázat, že i my dokážeme protestovat, vzbouřit se a vydindat si více peněz. Co pak chceme? Chodit jenom normálně? Baví vás to? Chcete, aby se na Silly Walk zapomnělo? Chcete, aby naše děti už vůbec nevěděli, jak vypadá Silly Walk? Tak proto pojďme do ulic a ukažme jim, jak se to dělá. 3, 2, 1, Silly Walk! Viděla jsem to na Facebooku a chtěla jsem oživit město s nejlepšími aktivitami. Oficiálně bude za rok 7. ledna. Ale i tak je to úplně nádherný, že vlastně nás se i celkově teda musí počítat všechny fotografie, tak je nás 34, takže wow, to jsem ani nečekala. Děkujeme.
krásný.